vítám vás od dnešního videa. Jsem tady já, moje sestřenice a moje druhá sestřenice. A tady za barákem máme kostel. A on je jako trošku otevřený, tak jdeme to prozkoumat. A jak jako otevřený, jak to myslíš? A jo lidi, koukejte. Kdyby jsme tam tlačili všichni, ty bys někam mohl položit telefon. Hej, Já se bojím. tam dole, no. Vidíte, jak se to kejve? Já se bojím. Já nebudeš to držet? Hej! Ona tak kliká. No. Zase kejve. Ta druhá ne. No, jdeme. Já jen položil. To vůbec nejde. Jo, a kdyby něco lidí, tam můžou být i duchové. Sama dá všechno prostě. Mamo. Ale jako mamo tady může být taky. Pozorovaný. Já se trochu bojím. Já budu držet. No. Tam kamen. Pozor, já tam skočím. Taky mi neskoč tam, já budu držet kliku. No tak to je hodně. No tak to je mega drsný. Jo. Tak uděláme si klacka. A co když tam budou lidi nějaký? Hej, a ty tady ne... pavučiny a nic jinýho. Uka. Tady nic není. Pokud Podrž tam to. někdo je, tak otevřete. Podrž. Pojďte, pak se já říkám. Vyrazíme dveře. Vidím tam nějaký Taky to- záclony. Viděla jsem tam nějaký záclony. Možná? Tak já jdu najít. Tady máš silný dřevo. Tak dej. To je ubaný. To ty dveře neotevřené. Ale vidím tam nějaké... Hej, a jak se to otevře, tak utečeme, jo, protože já se bojím. No jako já asi. Ne, musíš to tam nechat, no, a pak, když budete, tak se to otevře. Pozor. Mámo, ty otevřete, prosím. Lidi, my to tady už máme 8 let. Já se jdu modlit. Vanessa, to si za to nemůžeš modlit, to jsou strašidla. Nejsou. Jo, no, to jsou. Ne, tam je fotbal, tam je věž, nebo prostě... Lidi, tam je fotbal, protože tam jsou takový ty Tak počkej. chápete. Pozor, já to s mobilem. Pozor, ta. Tak já mám boty z vás. Jo, no. Potřebuju, aby někdo držel tu kliku dolů, aby já to tak. Počkej, Jani. Ano, Jani, teď já. Že nikdy v životě Jano, nedělal. dej mi ruku takhle, drž to, tu kliku Kevina. Jano, ale pojď sem. Ale potřebuji 2 nohy tam dát. Třeba by si mě jistila. Počkej, ale Jano. Hej, mám tě držet já jsem silnější. Dobrý. Natáčej nás. Pozor, tak. Nedělejte, mám to úplně. Když budeme, mám nápad, když budeme kopat, tak to vlastně otevřeme. To rozbijeme. A Kevine, ale když se to rozbije, Však se to tady už rozbíjí. a když to rozbijeme, tak za to Je musíme. to dřevo. A když za to, když Je to, to na vašem pozemku, takže nemusíme. jo, ale pak za to musíme platit. Za co? No za tady to. To možná, co když tam má ten majitele? Mám si to. Majitelka. Jo, vy máte vlastně starostku. No, ale lidi jako už 5 minut a zatím nic, no. A skrytou místnost odhalím až za 50 odběratelů. No,
No. Jo. Hej, ale tam je okno, kdybychom měli... Co? Počkej. Lidi! No, ale kdybychom měli hřebřík, já tam vylezu prostě a to okno rozkopu prostě. Tohle okno. Jo, od tady toho. Jo, aha. Běž tam, Jani. Hej. Jdeme to. Já. Máme otevřené auto. Hej, a fakt? Lidi, tam je otevřené někdo je? auto. Někdo je. Vidíš to, tam někdo je? Ta noha. Tak čekaj, až si dáme. Lidi, vidíte to? Jak mě zbyla. Co? Lidi, koukejte, ona to rozbala. My se za to musíme ale to. Ale nemusíme, tam to je taky rozbitý. Jo, a je to na vašem pozemku. A nikdo to neví. A je to na vašem pozemku. Ale A já... Katka říká, že tady to už nebude naše zahrada. Janičko, těžko. Jo, vás ho A kde? říkáte. Tam. Jsem se lekla, hej. To musí být i tady to otevřené. Já mám, já už neproč tady to. Dobrý. Musíme teda můžeme zamít kličky. To by bylo dobré. To bychom pak nedělali. Jo, a to bychom se pak mohli kouknout. Kdybych měl krumpáč, tak tohle prostě... Kdyby jsem měla něco silného, jsem to prostě... Pozorte, ještě jednu trefku.